Ladies and gentlemen, skoro dobře, dámy a pánové. Ask Megafra IFI 18 právě začíná. Co říkáš na beaty od Cream Savage a ten se sanitkou? Mám ti říct pravdu, upřímnou pravdu, je mi to uprdele, radši nic. Hej hoši, já to mám asi zlomený. Honen, chvátej s tím do nemocnice. Role, ser na toho Peugeota. Neser na toho Peugeota, udělej tam radši průjem. Ahoj, to jsem já, Magí. Ahoj, to jsem já, kuchárek. Co říkáš na sir s kečupem a co karamel? Mám chuť na sýr s kečupem a karamelem na vrchu. Bude stroj na mlhu? Jo, ale až příští týden. Bliznice pestík fakt už nevím. Ty blizno jedna, já tě vidím. Nevaříš pro vojáky, vysvětlovalo by toto úmrtí. Zeptej se v Zemanově kuchyni. Nejezdí tvoje mamka fake taxim? Aspoň dvakrát a čtyřikrát a šestkrát. Do roka! Umíš kurejtit? Slyšela jsem, že si frajerku absolutně vypustil jak přehradu. Jasně, že jo! Víš, že ten Erol Medenčevič je opravdu hlupák? Chce si koupit Peugeot a jezdit s tím do hospody srát na stůl. Tak to ať se holomek neopovažuje! Proč Pepínovi vůbec nejdou skoky na lyžích? Protože se to ještě nenaučí. Ahoj Megafrajfi, miluju tvoje videa, jsi super týpek, mám otázku, Davida trápí růst kotletek dozadu. Jaká je tvoje diagnoza, přežije to nebo je to na sebevraždu? Neboj se, to pochopitelně přežije. Ahoj Karelíku, prosím tě, kde zase lítáš, já tě tu hledám po Trutnově a nemůžu se tě dohledat, prosím tě, pojď už domů, děkuji papa babička. Karolíku, honem, honem, babička už tě hledá. Kolik zvedáš na bench? Honě, kamaráde, Jaký máš názor na metadona a prostřeno? Na metadona bohužel žádný nemám a na prostřeno, naprostá sračka. Ahoj, moc tě prosím, pojmenuj tenhle ás Karel Kuhn. Splnil by si mi dětský sen, díky moc. Jestli já si při editaci vzpomenu, teda při uploadingu, tak to tam určitě tak napíšu ten název. Jinak ti to pak připomeň v komentářích pod tímto videem. Děkuji. Jaro, uděláš tutoriál, jak si stříháš toho Artuše? No kurva, to ani omylem. Taky tě sere, když ti Vojta Rakouš natočí peňák? A to kurva ani nevíš jak do prdele. Ahoj, prosím, vyjádři se k alkoholové závislosti Karla Kuhna a že strká prsty tam, kam nemá. Díky moc. Do prdele, už nechlastej. No, to říká právě ten pravej. Ahoj, Megafrajfi, chci ti říct, že tě moc obdivuju a že jsi opravdu super youtuber, ale taky jsi mrtka. Co si o tom myslíš? Díky moc, ale žádná mrtka zkrátka nejsem. Tady Bleša V. z Morkovic, však ty víš kdo, když jsi mi ojel starou. Já tě pak naklepu do kouliček, vole, počkej, až pojedu přes střílky. Omlouvám se za prohřešek, pane Vávro. Navrátilová tě prej nemá ráda od doby, co jsi jí posral balkon. Ale já za to, kurva, přece nemůžu. Klímek z Morkovic na tebe prej pošle svýho psa, protože tu máte nedopatek za energie. Energia. Znáš Albrechtovou B. z Morkovic? Prej si na tebe myslela a dost často s tebe vlhla. Tady P. z Morkovic, proč jsi mě odmítnul? Já tě chtěla ošoustat, už mám zase 2 promile. Já už mám 3 na rozdíl od tebe. Ahoj ty huličničku, chtěl bych se tě zeptat, jak stříháš videa a jaký máš počítač a kolik máš let, prosím. A neříkej, že je to před 20, podle mě je ti 35. Dámy a pánové, to je tak často pokladaná otázka, že už je zbytečné jí tady říkat znovu. Zdar na streamu, šulíne.
A to znamená jedinou věc. Všichni se staňte fanoušky Megafra Ify Facebooku. Proboha, ty jsi takovej magor, až to není možný. Já to přece vím. Ještě jednou budeš hejtit na streamu a dojedu do Střílek a pochčiju ti garáž. Už na tebe chlapečku čeká. Ty kapáčku chudáčku. Zavolej si kož toho instalatéra a ti ten kapák už nekape. Našlehal bych ti kouličky, ty kapášku skapenej. Já nerozuměla tvojí řeči. Kdy zhodíš ten pedoknír? Tak to já asi kurva nevím. Nečum, vole. Proč čumíš tak blbě? Protože já můžu a chci. Ahoj, chci ti říct, že tě moc obdivuju a fandím ti. Aspoň někdo mě tu má rád. Ahoj, řekni prosím do videa, ať Karel Kuhn tak moc nechlastá a že taťka je v Holešovicích, jestli něco nechce, babička. Kurva lidi, já tady fakt nejsou nějaká seznámka nebo nějaký skurvenej seznám. Pozdrav sádelníka Jaru Čavana, díky. Zdravím Jaru Čavana a zdravím úplně všichni, co si mi teďka zapli a dívají se a co mají u mě odběr, všechny vás zdravím, ahoj. Já si myslím, že ten Čavan má asi doma kapák, protože jinak by si mohl koupit asi i lepší auto, si myslím. Jestli si to myslíš, tak není do prdele přece co řešit. Ten Jara Čavanu, abych to dopověděl, je celkem dost tlustej. Asi žral to tvoje žrádlo z toho tvýho kanálu o vaření. Já mu za to nemůžu, že mu to chutilo. Podle mě Jara Čavanku stejně cikánek. A víš co, kurva, zeptej se ho. Proč si Čavan koupil jenom Golfa? Myslím, že na to nemá. Já myslel, že je nejlepší na světě a on si koupí Golfa pro ženský. Kámo, ten má vždycky navíc. Myslíš, že kokoutek Jara Čavanů je takej dement jako ty? Nikoliv. Hele, proč už ti teď tak strašně vadí hejt? To nedokážeš prostě přejít, že říkáš i na konci videa jen lajky a ne dislajky? Dávejte lajky, dislajky, stačí ti to do píče. Kámo, ty jsi na pejsky? Viděl jsem video, kde jsi sahal psovi na péro a na prdelů. Aha, já zapomněl, ty vlastně držíš psa za uši, škoda. Mě by zajímalo, zda třeba by si nemohl v tom tvým sklepě vymalovat, anebo si zajet do IKEA pro nějaký normální nábytek. Já se o tebe nestrám, tak se do prdele nestrkej do mě do piče. Myslíš, že jsou YouTubeři čuráci? Slyšel jsem už i nadávku, že ještě může být jako YouTuber. Docela jsem se zasmál a říkal si, že možná YouTubeři jsou čuráci, když se kouknu třeba na Vřeťu, Dukloka, Péťu a nebo třeba Bejra. Ty jsi ale super a videa jsou super, Honza Black. Jakoby názorové video, to už jsem dávno natočil, stačí to jenom se stříhat, tam je veškerý můj názor na dnešní YouTubery a celkovou komunitu. Proč mažeš hejtry, ty magore? To ti tak vadí, že ti lidi nadávají? Vždycky jsi byl právě dobrý v tom, že ti to nevadilo, ale ty prostě na to sereš. Hejterský komentáře se mi na mém channelu nelíbil, proto to já mažu, ale nebojte, ne všecky. Uchovávám si a pak s tou dám nádherný video. Já tě vyšukám. Ty jsi bratranec Peťan TV? No jasně, že přeci jo. S tím knírem bych rád do mojí prdelky. Kamaráde, na to zapomeň, od toho je jiná prdel. Je soulouž s kočkou špatná věc? Pravdu, to je přece katastrofa. Víš, že Pepíček je kocour a Markétka člověk? Já to vím, ale jestli ty to víš. Dožije se bez Markétky Pepíček zítřka? Kurva, ale mohl by do piče. Tož jezdí takovej rumburdák? Český slovníku, pomoc! Jaj na 256 pozdravuje. Ale jas to má být jej na 256, tím to tě taky zdravím takhle moc. A všechny otázky, co jsem přečetl, tak jsou přes notebook Čech, konečně. To je to ten Frankers, proč už ho nemáš, můžeš ho o to objasnit?
Nemám ho, protože jsem ho spáchl kurva do záchoda, když se ze mnou chcel do piče. Jsem se přestěhovala do střílek a hledám někoho na nezávazný sexík. Jsi volnej, teču. Doufám, že tečeš jako hermelínek. Já jsem Torik, a ty? Já jsem Megafry, levné vaření, CZVlogger, CZ a mnoho dalšího, co si budete přát. Monička je zde. Kde prosím tě, kde je do prdele? Jsem velice rád, že jste se dočkali konce, jelikož to strašně jdu jako týden před vaříčem, jako vždycky já to říkám. Dávejte lajky, dislajky do prdeláce, zase tam jednou nečíšet, že dislajky tam dávejte, že jo. Nějaký ty trefný komentáře, ať mám z čeho vybírat, ať mám z čeho natáčet další pořad, že jo. A mějte se krásně a jako vždycky jedinou věc, a tou je kromě levného vaření. Ask 18, Gris.